Strana 44 před druhým cvičením je další žlutý rámeček nadepsaný: konstrukce osově souměrných mnohoúhelníků. Zde vidí mnohoúhelník, trojúhelník ABC a nějaká přímka. O, to bude asi osa souměrnosti. Jak na to mnohoúhelník? který je osově souměrný se zadaným mnohoúhelníkem, se strojíme tak, že ke všem vrcholům zadaného mnohoúhelníku se strojíme osově souměrné body a ty poté spojíme. Mhm. Takže trojuhelník má tři vrcholy, ke každému vrcholu se strojíme osově souměrný bod, pomocí kolmic, čili příjme, které jsou kolmé k té ose souměrnosti, pomocí kružítka přeneseme na druhou stranu od té osy, získáme ty tři nové body A1, B1, C1, pospojujeme a máme osově souměrný v našem případě trojúhelník. To vypadá docela lehce. Tak pojďme na cvičení dvě, přečteme si zadání. Podle zadání rýsujte do sešitu. Narýsujte úsečku, ale to není mnoho úhelník. Aha, takže možná, že než se pustíme v dalších videích do mnoho úhelníků, tak si to natrénujeme na něčem lehčím a to bude úsečka. Čtu dál. Délka úsečky AB rovná se 6 cm. Sestrojte přímku K, která úsečku AB neprotíná, sestrojte úsečku A1B1 B1 osově souměrnou s úsečkou AB podle osy souměrnosti K. Rýsování na začátku náčrtek tak. AB úsečka a vím, jak, se, jak je dlouhá. Takže úsečka AB a vím o ní, že měří 6 cm. Přímka K, která neprotíná. Takže třeba nějak takhle. A teďka úsečku A1, B1 a musí být osově souměrný. Takže jak to tam bylo? U těch mnoho úhelníků. Každý bod osově souměrný. Takže tady u té úsečky také. Takže osově souměrný bod A1. A1 a tady jsem zapomněl ještě to K a teďka ještě takhle bude bod B1 osově souměrný no a tady vznikne úsečka A1, B1. Jak, jak na to? Tak, určitě nejdříve to, co znám. Délka úsečky AB rovná se 6 cm a tu přímku K, ale pozor, která tu úsečku neprotíná. No a teďka za druhé. Vlastně budeme řešit dva osově souměrné body. Takže za pomocí kolmic. Takže kolmice třeba A a tady bude kolmice B. Takže A je kolmé K. Přímka A je kolmá to s přímkou K. A pozor, ten bod A musí na ní ležet. A stejně tak. Kolmice. Ano. Stejně tak. Přímka B je kolmá s přímkou K, ale tady musí ten bod B na ní ležet. Tak, teďka vzniknou průsečíky, pro nás důležité, tady bod R a tady bod S, bod R, bod S, no a teďka ty kružnice. Kružnice, malá, kružnice malé R, tak tady se středem R a poloměrem R. Délka úsečky RA. A stejně tak, ne kružnice, ale ty oblouky kružnic, S se středem S a pozor, tady uvidíme podle toho, jak to budeme mít, S, délka úsečky S, B. Tak, no a přeneseme na druhou stranu, tady získáme bod A1, tady bod B1, No a když je propojíme, tak délka úsečky A1 B1 by měla mít také 6 cm. Tak to vypadá velice zajímavě. Pěkná výzva. Tak jdeme na konstrukci. Tak, bereme si pravítko a rýsujeme tu úsečku, která měří 6 cm. Krajní bod A od nuly, no to už asi dávno známe. Krajní bod B. Tak a takhle ještě si tady narýsuji přímku K. Tak to jsem dělal takhle, tohleto. Tak a teďka ty dvě kolmice, kolmice A a B. Říkám kolmice, vydávám trojuhelník s ryskou a rýsuji dvě kolmice. Tak, trojuhelník s ryskou, rysku na přímku K a teďka pozor. Tady jedna kolmice, Prochází bodem A. A posuneme zrovna na druhou kolmici. Tak a ta prochází bodem B. Tak. Označíme, aby jsme v tom měli pořádek. Tak to jsou ty kolmice a tady v bodě 3 bod R jako průsečík. A a K, a tady bod S. A jdeme na kružnice, čili oblouky kružnic. Tak, jedna, dos, má střed R, zapichuji do bodu R, a poloměr, tak, takhle natočíme R, délka úsečky RA. Tak, stačí nám oblouk, šup. No a teďka ještě do bodu S. No a já jsem to udělal tak, že by to mělo být schodný. Je, bezvadný. Šup. Tak a teďka to popsat, tohle je oblouk kružnice R a tohle je oblouk kružnice S. Tady bod A1, tak, osově souměrný s bodem A, bod B1, osově souměrný s bodem B, no a vracíme se k pravítku a slibovali jsme si, no, výborně, dobrý. Tak a teďka jenom ty body pěkně propojit. A já si myslím, že jsme opravdu narýsovali úsečku A1, B1, která je osově souměrná s úsečkou AB, ale i schodná, takže to je správně vyřešeno. Tak, cože jsme to udělali? Závěr úsečky a teďka AB, A1, B1, jsou osově oso. Vě souměrné jsou měr. Ne podle čeho? Podle osy K. Tak tohle je moje řešení. No a já se ještě podívám na řešení tady. A tady to udělali ještě malinko jinak. Tady měli dvě různé, dva různé poloměry kružnic, takže takhle to může být ještě jinak provedeno v jiném řešení. No, tak se do toho puste a já vám přeji hodně štěstí.